Takže zdravím lidi. Toto video zase není sestříhané, takže snad se na mě nebudete zlobit, protože prostě bohužel no. Jo, tak jdeme k tomu, k poděkování za vaši podporu, jak už že to, že mě sledujete, nebo že dáváte lajky, odběry a no, že jste prostě na mém kanále aktivní. A taky díky moc těm, co mě podpořili třeba coinama na Kweplay, dokonce i VIPčkem, což jako nechápu. A za to jsem teda mega moc vděčný. Jenom bych chtěl teďka trošičku omezit streamy, protože mě teďka docela bolí hlava. Často docela hodně, takže snad vám to nebude vadit. A uvidíme se u dalšího videa a čau, jo. A ty, co mě fakt hodně podpořili, tak dám do popisku, protože fakt si jich mega vážím. Ale vážím si vás všech za to, že mě sledujete, takže fakt, fakt díky moc, mega.